Seznamte se s mladým Stevem, plným naděje a odhodlání změnit svět. Jednoho dne přišel Steve na trh s revolučním nápadem na zhotovení nové generace výkonných počítačů. Svou firmu pojmenoval Apple. Vybudoval si silnou značku, kterou si ho zákazníci velice oblíbili a ke které se rádi vracejí. S rostoucí popularitou značky se začaly na trhu objevovat nějak podezřele podobné názvy značek s podobným logem. Hrozí mu najednou to, že mu jiné značky budou kazit pověst a přebírat vlastní zákazníky. Jak by se mohl Steve ochránit v případě, že nastane podobná situace? Pokud chce co nejlépe ochránit svou firmu, firemní identitu, tedy veškeré duševní i hmotné vlastnictví, je třeba, aby si svou známku co nejdříve zaregistroval a předešel tak jakýmkoliv problémům, které mohou v budoucnu nastat. Typ registrace může být například slovní – Apple, obrazová – nakousnuté jablko, barevná – Space Gray, tvarová – design MacBooku a další. Jak tedy nejlépe ochráníte to, co jste doteď tak tvrdě budovali? Od toho jsme tu my. U nás v registře vám vždy rádi nabídneme pomocnou ruku v rámci veškerých registračních služeb a ochrany vaší známky. U nás je to tak jednoduché jako vyplnění jednoduchého formuláře na našich stránkách. O zbytek se postaráme za vás. Připravíme pro vás veškeré podklady pro registraci, jako je výběr správného typu registrace, rešerše a doporučení vhodných tříd, kontrola možných kolizí a zaslání odborné žádosti na úřad průmyslového vlastnictví. Po schválení pak už jen následuje standardní čekací doba, která je přibližně 6 měsíců. Pro své klienty také nabízíme možnost monitoringu konkurenčních značek, u kterých by mohlo docházet k možné kolizi s tou vaší. S námi můžete v klidu spát a plně se soustředit na růst vaší značky. Registra. Chráníme, co jste vytvořili.